piva. Ahoj přátelé, vítám vás u nové série s tím gruzíkem. Co to je za gruzíka? Máme gruza na to, že když tady jezdíme, nebo budeme jezdit s naší závodní třícou, která bude docela hodně nákladná, tak jsme si říkali, že potřebujeme i gruza na menší akce. Že jo, David, potřebujeme gruza. Máme tady tuhle 46. Trošičku vám řeknu takový příběh, protože furt mě někdo něco nabízel, nějakou 2,5, 2,8. A já říkám, hoši, skupovat nebudu, protože nemám love. Všechny peníze cpu tady do tříci a nechtěl jsem utrácet. Řekl jsem, že dám za 2,5 maximálně tak 20 000. A to samozřejmě nikdo nedá, nebo nepustí takový auto za 20 000, takže jsem na to kašlal. Ale ozval se Tomáš Burian, vlastně z Buroš Drift týmu z Olomouce, že mají tady tuhle paštičku a že nám ho nechají za 15. Říkám, prdele. Jako ono by se to hodilo na ty sranda akce, ale jestli to chci nebo nechci, tak jsem se rozhodl, že to vezmem. Že uděláme kompletní rozpočet na to auto, tak bude 15 s tím, aby to bylo schopné jezdit driftem bokem. Jo, to znamená, pojedeme na trať a musí to být schopný tlačit minimálně aspoň nějaký 2,8, 3 litry nebo nějaký slabší turba, tak by to mělo fungovat. Takže tohle je prostě úplně projekt. Vrátíme se jak dlouho, David, zpátky? Já nevím. Když jsme začínali s těma gruzama? 5 let zpátky, 6 let? 5, no. 5 let zpátky se vrátíme. S tím, že si postavíme úplnou paštičku. Klasika, prostě jenom hydra, zavářka, rejdy, stavítko a bude to fungovat. Celý to vyřežeme, celý to vykucháme a budeme jezdit. Takže máme gruzíka a trošku si projdeme stav toho auta, protože tím, že to bylo za 15, ale můj rozpočet na to, aby to bylo schopné jezdit bokem, se s tím nesere. Můj rozpočet s tím, aby to bylo schopné jezdit bokem, tak jsem řekl, že prostě max do toho pustím 20. Takže máme 5 000 ještě rozpočet, ale to, že se koupil tady to auto za 15 a je to, trošku si to ukážeme. Je to klasická M52B25, takže double vanos. Je tam stavítko už, jestli bude vidět, je tam vidět něco, je tam nový stavítko a i vzadu, ale nemá to tlumiče. David, zahoupej nám s tím. To tam dohodíme tlumiče. Takhle vypadá interiér. Takový krásný volant, který ještě prodáme za nějakou kačku. Loketku taky prodáme. Tyjo, to jsem si nevšiml, že tam je loketka. Asi na prodej, sedačky. Hele, budeme prodávat z toho auta, protože jde o to, že chceme z toho auta dostat co nejvíc peněz, aby jsme ty peníze mohli použít na ty investice, co se týče rejdy a tak. Dostali jsme k tomu autu nárazník M-paket, který prodáme volant, prodáme loketku, ale to nejvíc podstatný, to vám tady musím ukázat, že jsme k tomu za ty peníze dostali i skoro kompletní turboset. Je to takový prostě nejlevnější budgetový set, cooler. Tady je T04 turbo, je tady Westgate, blow-off ventil, svody, jsou litinový, příruba a tak. Tady toto už je prodaný za 8 000, takže za auto se dalo 15 a teďka už jsme teda na 7, už máme auto za 7. Do toho prodáme volant, nárazník, loketku a ještě prodáme tady ty kola. Stežnal jsou docela hezký pláště. A teď škoda, my to postavíme na 17 tady na tyto. Plán na dnešek je, že David už to tady kuchá, odlehčuje. Dnešní plán je vykuchat to, tak nějak trošku aspoň. Potřebujeme vytáhnout diferák, protože zase je tam 307 open a říkám si, že je škoda zavařovat 307, či už jich moc není, nebo je spíš po nich poptávka, když je to open. A dáme tam 345 a to jsme vybauchovali, že kámoš má na autě 345 zavářku a my máme 307 open a on to chce vyměnit. Takže my osundáme diferák a nahodíme vlastně už zavařený kratší. Takže budeme jezdit 345. Originál BMW závaží. David, vole, to zase vykuchá celý. A Prcek se s tím bude učit jezdit, Toši. Uděláme to tak, že postavíme úplnou paštiku za 0 korun a budeme s tím Prcka učit jezdit. Aha, to dopadne. Se naučíš? Možná. S tím se můžeš učit, to mě bude jedno. Bude jaký gruzík.
Takže dnešní plán, jo a ještě budeme řezat rezervu. Vyřežeme rezervu. To přijde později. Jo? Můžeš natočit. Jsem na to nažhavený. Jo. Další věc je taková, že nevím, jestli funguje motor, prý funguje. My to auto máme vlastně od Tomáše Buriana, to už jsem říkal. Jim to tam stálo, že to stavili nějakému zákazníkovi, ale už to pak nedopadlo nějak. A stálo to tam asi přes rok, takže ten motor rok neběžel. Nejsou tam svody, ale svody máme. Také luxusní z 36, bez katu, tam navaříme nějakou koncovku a bude. Takže dneska si oživíme motor. Je tam vlastně jednotka, která má imobilizer a další problém je v tom, že říkám, že má IMO, protože se vykuchala spínačka. Za tu dobu, jak to stálo, tak se ztratily klíče. Takže jsme museli vymlátit tam v Olomouci v 10 večer, jsme tam bouchali do spínačky, aby jsme to byli schopni naložit. Takže nemáme klíče a musíme to nějak nastartovat. A mně se tady někde válí jednotka, někde tam, nebo tam, nevím kde. Tak se mě válí jednotka od EcoGarage, tenkrát jsem koupil nějaký auto na díly, byla tam nalazená M52 doublevanosová jednotka. A měla určitě EVS off. A to musíme najít. Megi, tohle je jednotka? Počkej, tohle je jednotka? Hledej, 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 je tam červená nálepka EcoGarage, hledej. No, Megi s prckem už hledá jednotku. A David už je tady. Kurva, ty se s tím nesereš. Tady dvě se sama váha, ty vole. Nevím, na co to tam spolu, ty vole. No. Fakt. Repráky. Repráky, jsou tam nějaký pionýry nebo něco? Ne, ty už jsou protrhly. Aha. Počkej, já si to pouštět muziku. Přežijou repráky? To si můžeš pouštět tady. Já chci tam pouštět muziku. A chci tam nechat klimu, ještě zapojíme klimu. Jasně. Víš, co stojíš v létě, vole, v kolonách? Na startu, tak si musíš klimovat. Ty máš repráky. Jo, nedokážu. Hej, bacha na to okno, vole, aspoň okno, ať mám. Tady máš zbytek z repráků. A tady je klouček. Jdeme hledat jednotku, protože musíme oživit motor. No jo. Doufám, že tam jsou nějaký hromy blesky, že to bude dělat pořádný bordel. Musíme zasnout tady k našim lakovacím boxu. Tady už probíhají velké úpravy závodního speciálu. Stropnici chceš? Hej, to tam necháme. Jo. Tak to váží hovno, ale ať tam mám aspoň stropnici. Tady třeba? Ty asi do prdele klidně. Nej. Třeba slyšet? Pojď, David. No to jako vypadá strašně neprofesionálně, ale my jsme prostě řekli, že to auto postavíme tak, jak jsme to dělali před 5 rokama. Vyhřívání zadního okna? Co? Už není. Není k dispozici. Tady pěkně rukáv. Tady přijmeme nějaký dráty. Jo, to bude pohodička. Hej, jdeme to nastartovat. Hej, ty to kucháš a vlastně ani nevím, jestli to vůbec jde. Jdeme to nastartovat? Hej, dráty nestří jako jen tak, ať tam něco nejstří. Neboj. Bojím, protože on už hořel. Tak jednotku máme na místě. Olej tam je? Je tam olej? Tomáš olejník říká, že tam olej je. Prcek, baterka, pojď. Jdem tam napíchnout baterku a jdem to nastartovat. Chytne to po roce? Snad jo. Že má ta jednotka aspoň to EVS, ale já si myslím, že tam že bylo. A nechci kecat. Tohle 110, 13 korun za kilo. Tady co vážíš. Škoda, že to nemá katalyzátor, že to úplně bychom byli ve vatě. Pozor, ať to nezačne hořet, ty vole. To máš? No. Pojď nějaký šrobovák, počteme vykuchaná ta spínačka. Dívej, takový nádherný šrobovák. Počkej, musíme to tam spadat. Máš vyřazit? Ne, menší. Vidíš. Ideálka, ten klíč. Čo, jak se to startuje šrobovákem? Nic to nedělá. První poloha je. No ale to je tam furt, vole. Vypadá trošku nemocně ta spínačka. Dostala kladivem. Nejednou. To asi budeme muset udělat nějaký náč.
Nic to nedělá. A hlavně ty kontrolky to nezasíná. Hugo to vyřešil, vyrval to ze spínačky. Přímo ten plastík. Nepremává. Aha. Počkej, já jdu naštudovat YouTube, nebo napíšu na jako garáž. Takže musíme tady odšroubovat tady tu přihrádku, nebo úplně jak odšroubuje. A tam je EVS krabička a tam musíme propojit pribiňák. Ne, to není pribiňáček, my jsme teďka povýšili, vole. A co jsme povýšili? Z pribiňáčka na piškota. Já tě na piškota. To už je piškotek. Dělej, už ti to startuje. Jo, počkej, jdu na to. Tak jo, teďka jsme tady propojili 2 drátky od EVS, které nám to nejspíš blokovali. Tak zkusíme znovu start. Pojď Hugo točit. Já se budu dívat. Tady máš šrobováček. Ano, má rožní kontrolka. A jo, kontrolka. A? No, teďka to vypnout, znovu natlačit. No, zkus. Nic to nedělá? Nevím, jak je to možné, že to startovalo, ale tam není kostra. Už jo? Je ty jsi to dotáhl? Jo, prstem to. Já jsem tam ustřelil ten velký červený vzadu. Nebude to tím? Když podal plochu 13, děláš líp. Jo, podej plochou 13. Ne, vole, ještě půjdem za čajdou, vole, to radši. Dotaženo? Jo, Ne, startovat, teď už bylo plameny. David, startuj, pojď. A z toho mají musíme točit zvenku. No, pojď! Pojď plameny! No! Pojď, broučku. Čistič. Ukáž, hodím tam čistič. Kde nebyl? Už to běží. Hore, už to zdechá. Mám tomu čistič? Pojď, startuj! Dobrý, tam musíme asi udělat svíčky. Asi to bude chtít nový benzín, ale dělá to tam plamínky. Je to dobrý. Tak už máme první úniky. Musíme se podívat, je tam je olej. Ale normálně to má všechny zvedací body, to jako čubím. Kde to je? Getrack. Dostane zabrat. Tady přes vanu. Přijďte s nimi. Bude muset. No. Aspoň to bude mazat ze spodu. jo. Ale musíme dohodit tlumiče nějaký. Ať to nerezne. A teďka diferáček dolů. A vidíš tu rezervu? Na tom za chvíli nebude. Jo, odlehčíme? Ať to má koně? Tak to tady vezmu. Tak, hezký. A i tady, abych to chtěl takhle celý dokola? Není problém. Prostě ať tam je vidět diferák všechno. Víš co, i z toho důvodu, že proto polezu a prostě šup. Stavík tam je taky do piče, pokud tam je stavítko tvrdý, tak ho dáme pryč. Pružiny bych tam taky nedával, to jsou tam úplně na hovno. No, to jo. Nic, tak ten diferák důle. Abyste to ještě ostatní pochopili, jo, tady to auto bude jezdit se semislíkama. Bude to nebo pro mě na závody to bude docela náročný, to auto, finančně. A proto děláme tady toho gruzíka. Tady to prostě neřeším, tady naliju z vraku, co máme s aut na likvidaci, jak naliju benzín, pozbírám 15, 16 starý gumy a neřeším, prostě ho jezdím. Vy tam namrdali každé šroby, ne vole. Tak jo, právě probíhá demontáž diferáku. Vlastně, jak už jsem říkal, tady ten open diferák budeme měnit za zavářku 3,45. Takže pro nás lepší, že už máme zavářku a že je kratší ten diferák. Další věc, jak jsem řešil olej, už to ji zasypávám.
Tak neteče vana a tak, ale teče tady řízení. Tady vidět. Takže musíme udělat řízení a ještě ten výfuk celý komplet nasadit. Jako bylo to auto zalevno, tak si nemůžeme stěžovat, že? Ale jako bude na tom práce. Krasavec. Není. Tady máme někde. Tady. Tady. Odper to tam, vole. Přehodit to. No, ať to je pěkně profi stavba. Ty jsi to rozbil, David! No, to je nějaký znělý, no, to upadlo. Ježišmarja, ty tomu dáváš, člověče. Nemám něco svářičku, já si tam... Já jsem ti říkal, tam uřízneš jenom tu příčku, vole, ty to uřízneš celý, vole. Aspoň to bude lepší. Já už tě zeberu kotouče, normálně počítej, to rozdělíš celý to auto. Jo, tady ještě pak kufr vyřezal hezky. No. Nejsou koně, tak potřebujeme váhu. Teďka každý řeší váhu, tak to odlehčíme úplně. Šíleně moc. Bez silník. Ještě vezmu tady tak, až nahoře. Ne, tam může náprava, tam ne. No, tak po šrouby, no. To rád. Tak jo, přátelé, dneska my už máme hotovo. Už jsme vyřízeni. David tam vyřezal nějak tu rezervu. Zítra nahodíme zavářku, dáme nový palivový filtr, dáme nové svíčky, ať to jede. A nasadíme komplet celý výfuk. A ještě namontujeme hydru. Takže zase příště. Tak jo, děcka, zase dalším díle. Čus! No, divně. Normálně to prostě povol, nateče to do motoru a hnedka to potočíme starterem. Dáme nový svíčky a normálně to nastartujeme.